jak jsme měli v plánu, tak jedeme na Amury, počasí nám spěje, 31 stupňů, to je úplně bomba, vítr ani nefouká, by mohla být klidná hladina. Se říká, když se chytají Amuři na rohlik, takže člověk musí najít to správné období, kdy fakt nejvíc jdou. A ukážem si knoflíkovou montáž, vrátíme se trochu do dob dětků, se říká, že dřív dětci knoflíková montáž, že to je dětkovská montáž, tak uvidíme, no. Vám to s bráchou pěkně popíšeme. Už máme sice pár, už jsme byli na jedné vycházce, pár Amurů máme chycených. I přítelkyni se povedl. Ty se povedlo to nejlíp. Ty se to povedlo nejlíp, tam má zatím takovýho největšího. Dneska, no, dneska nás prý vypleská znova. No a tak uvidíme, no. Jdem na to. Tak si ukážeme, jak se dělá knoflíková montáž. K montáži nám bude stačit čerej vlasec nebo fluorokorbon, větší háček, jednoduchý, gumový korálek a samozřejmě knoflík. Montáž volím zhruba 70-100 cm. Háček vážu jako na boilies. S očkem, aby se povedlo kapra dobře píchnout za spodní pysk. Háček vždycky ze spoda, zapíchnu ho co nejhloubš dovnitř, vytáhnu ho z jedné strany a tam, kde končí na háčku vlasec, tak z druhé strany propíchnu rohlík, jehlou vyjedu přímo vedle háčku. Vlas nechávám dlouhý tak přibližně jako rohlík, aby když se namočí, tak aby ho to neroztrhlo. Jako zarážku větší klacek. Tomu Amurovi to je úplně jedno. No vlastně ten rohlík plave nahoře a ten háček krásně jak je píchlej z té strany, tak kouká ta špička, ty Amuři jak to mlaskají, tak naposled, co jsme byli, tak všechny ryby byly píchlý za spodní pysk. Na kmenovej vlasec navlíknu korálek, ale ta dírka je dost široká, tak jenom propíchnu jehlou z jedné strany. Jehlou navlíknu na kmenovej vlasec. Takže korálek drží. Jde docela stuha, jak je maličká dírka. Jednoduchá helikoptérová montáž, jenom s metrovým návazcem a s rohlíkem. Vlastně, když člověk nahodí, tak podle hloubky mu rohlík vytlačí korálek a vznikne něco jako tohle.
a vyšponováním vlasce ponoříš rohlík 20 cm pod vodu, dáš swingra a čekáš. Kolik je záběr na rohlík? Tyvo, hele, jak mažem. Kapra. Devadesátka určitě. Budeš tam musím. A 10 kilo, 90 kilo. Hej. Tak máme tady prvního amura na mlaskačku. Záchranná akce netopíra. Co nám řekneš? Cože? Co ještě jednou? Nerozumím ti. Jo? A běž, tady si uschneš pěkně, zase budeš moc lítat. Tak přítelkyně válí, teď jí přišel další záběr na rohlík. Co, už by mohl být větší? Už ho tu máme. Co je to? Amur, viď? Ty krása, jaký dělo, hele, opatrně, ať je povolený, ať to máš povolený. Ty vole, pěkný, ještě větší než ten, co jsem měl já. Tak, máme ho. To je ono, tady to jsou amuři, takovýhle bordel. Takovýhle, to už je pěkný. Tenhle ten už je dobrý. Bomba. Bouchni to hrácha. Takhle se to chytá. Tak je to do chytá, ještě odpleskneme tady a jo. Dobře. Nakloň ho na sebe. Ať je pořádně vidět. O, krásná ryba. Ale to byla jízda, ty vole. Ani jsem nestihl nahodit druhý prut. Já ani nestačil nahodit svůj prut, co jsme akorát pouštěli amura, teď hned jízda, ale tentokrát to bude asi mazec. Chytili jsme to správný období, viď?
Přesně, když prostě jdou, ty už ani nevím, kolik jich máme, ty vole, hranec, viď. Já už mám druhýho, a kdybych to neprospal, dneska se jí odpoledne, tak bůh ví, kolik bych jich měl, ty vole. S rohlíkem a taká sranda, ty vole, víš co? No, za pár korun. Kapra 10 kilo, 10 amurů. Dej za 15 korun Vietnamcovi, vole, a... Zachytám dobře, vole. Me, no me, unavený dva dny spíš. 5 tisíc za bojlí, vole, ale chytneš nic. Aho, prostě, ale to musíš chytit prostě to období. No, prostě to jaro, když začne, být. Jsem je chtěl chytit to období, hele. Po třetí rok je to tam, do třetice. Jo, bomba, viď. To bude kapr. To bude kapr, vole. Jo. Já nevím, já si to myslím. Mě to taky takhle vzal ten Amaral. Já mám volet celou dobu. Tamhle byl, já jsem viděl už. Jako víš, že se udělala vlna. Ty mušky, to je strašný. Hlavně, že máme doma asi 20 repelentů, ale nikdy jsme si ho na ryby nevzali. A jenom plnou poličku repelentů a trpím na rybách, ty vole, celý rok. Ale máme, to je důležité. No. Kdyby se hodil, ty vole, no mají, pak jo. Tady, soustřeďte. A jede. Brm. Tady ta melodie, jak to zpívá Karel Gott, jak to zpívá Zvončky štěstí. Tato melodia. No zaj. Nakonec to není amur, ale je to krásný kapr. Tamhle metr, 14 kilo, 97 cm, 98. 99. Centimetr do metru. Centimetr do metru. Krásná práce z hladiny. Tak, máme tu krásný probuzení. První dneska po ránu. Vypadá to zatím na Amura, uvidíme.